Pojď, Špačku. Dáváš si to. Dobrý. To bude pohleda. Pojď, Špačku, to dáš. Po 100 kilácích. Už nemůže udržet kolo, chudák. Už je úplně namožen. 120 kiláků na tacháku. To dáš, Špačku, pojď. Ukaž se, Špačku, dělej, to dáš. Hospoda, jídilko, špeky se ti zase zvětšej. Pojď. Dělej, Špačku, pojď, nechoď. Dej, Špačku, to dáš. To vyjedeš, vole. Dělej. Pojď, už 39 vteřin, to nemůžu dát na tapko. Pojď trošku. Hej, já už mám 45. Pojď, já 46, vole. Pojď, chlape. Pojď. Budeš si do toho jít, mám rychlou chůzi. Dělej, Špačku. Jo, pojď, Špačku, doseš. Zaknaj. Jeď! Teď! Prdel! Špačku, prdel natáčím! Konec. Ještě chvíli v nose. Ty krása. Už padá, ty vole. Máme na tacháku, jestli to vidíte, 12 kilometrů. Jedeme rychlostí 2. Teda jdeme. Špaček, vyřízený po 12 kilometrech. Jo, tohle tam dám, vidíte to? 12 kilometrů. A teď se natočí sám. Teď Mireček. Tak se z něho leje. Počkat se leje. Pot, teče. Všemi směry. Ty vole, tak běž. Neudrží kolo. Už mu padá. Sliny mu Helma. padají. Rozbitá. Rozsekaná na paděru. Pití prázdné. Jo, nasaď si tu námlí. Bro, jeden záběr. To už mě tam máš. Jirko, vem do záběru, to jeho kolo. Jo, kolo. Nejnovější model. 100 000. Fialová jede. 11 000 jenom. Špačkovi někdo musel vzít kolo. Už tak nemohl. 587 kiláků. 587. Špaček jí dojídá se. Počkej. Nastač, dej si. Hám. Yes. Teď učím rohlík, vole. Dej si, chlape, naber energiu. Nepojďte nahoru. No, nasazuj. Rychle, málo místa. Ty už mě natáčíš? No, ty vole. Šmím to 4 mohu. Ale když bych mě nakřil, jak si to ty dáváš. No, nestýď se před celým světem. Předveď se před celým světem. Zapni to, no. Uprav se, dobrý, to mi stačí. Ještě malinko, takový mačulík. Po 3 hodinách ukrutné jízdy Špaček pořád jde. Špaček to pořád dává. Pojď, Špačku. Už je ten kousek, už jsme na kopci, tam jak všichni jsou, tak už to bude z kopce. Jsi málo. Pojď, Špačku. Pojď, neboj, pojedu ti zezadu. Jo, už to bude, Špačku. Tamhle konec. Poslední metry. Špačkova dechu. Špačku rychlý bike. Prázdné pití. A Špačko, tady klitej.